Vítáme vás u 292. hošteckého vysílání z Radnice. A na úvod vás pozveme do našeho sportareálu, kde probíhá mnoho různých akcí a na dvě, které se týkají dětí, vás nyní zveme. V pátek 27. února proběhl v našem hošteckém sportareálu další ročník bowlingového turnaje pro děti. Tak vás tady vítáme společně s generálním sponzorem firmou Qualis, zastoupením panem Kvalinou. Děkuji. U nás je už 6. ročník. Jak to utíká? Někteří už nám utekli ze školy, někteří nám zlobili o to víc, co byli malí a ještě nezlobili. Jsem velice rád, že můžeme tuto akci sponzorovat společně s firmou JRT Tennis a chtěl bych vám všem hlavně popřát hodně sportovního štěstí, hodně dobrých výkonů a samozřejmě fair play, to znamená tak, abyste se chovali korektně, abyste byli na sebe hodný, slušný a těším se za nějaký 2-3 hodiny, možná díl, že budu oceňovat ty nejlepší z vás. Turnaj se odehrával ve třech věkových kategoriích. V průběhu celého odpoledne mnohé děti předváděly velice slušné sportovní výkony. Každá kategorie odehrála dvě plné hry, které potom byly propočítány a na závěr nemohl chybět slavnostní vyhlášení vítězů. Teď si představíme tři nejlepší z každé kategorie. Začneme tou nejmladší kategorií. Takže na třetím místě se umístil Májovic Marek. 28 bodů. Na druhém místě věčný potížista Péťa Janda. A na prvním místě se umístil Zábrocký Martin. Na třetím místě Dančo Roman, 182. Na druhém místě, a ty Zábrocký jsem nebyl zvát, Zábrocký Ladislav, 206 bodů. Na prvém místě Kvalina Milan junior. Nejlehčí kategorie byla ta nejstarší od 7. do 9. třídy, protože se jich zúčastnilo 5 účastníků. Je Rousová Karolina, 178 bodů. Na druhém místě další zlobidlo, Grepl František, 211 bodů. Takže na prvním místě se umístila Nováková Jitka, 228 bodů. Zvláštní ocenění pohár pro nejmladšího účastníka získal Michal Rieger. Slovo ještě na chvíli předáme generálnímu sponzorovi turnaje, panu Milanu Chvalinovi. Musím říct, že roky velice utíkají a jsem velice rád, že mohu opět, nebo naše společnost, naše firma může letos opět sponzorovat tuto akci, která je zaměřena především pro děti, pro mládež z Hoštky. A musím říct, že letošní ročník byl poměrně mimořádně naplněn, zúčastnilo se zde tuším kolem 30 žáků, účastníků a celý průběh byl velice veden ve sportovním duchu, v duchu fair play a myslím, že tady byla velmi pohodová atmosféra. A hlavní cenou pro vítěze je putovní pohár. Letos to dopadlo trošičku netradičně, takže se zeptám, jak to dopadalo v minulých ročnících a čím to bylo letos to vítězství zvláštní? Musím říci, že opravdu letošní pohár získal velmi, velmi netradiční účastník, protože v minulých letech většinou získali, nebo téměř 100% získali tento pohár starší žáci, většinou 9. nebo 8. třída. Letos jsme tomu nechtěli věřit, ale opravdu to získal žák 3. třídy, takže jsme byli všichni velmi, velmi překvapení. Na úplný závěr si představíme absolutního vítěze poháru v bowlingu 2009 a tím se stal Martin Zábrocký, žák 3. třídy.
V neděli 15. března proběhla v našem sportareálu další z již tradičních dětských maškarních karnevalů. Sešlo se zde asi 40 dětí v karnevalových kostýmech. Nechyběli tu různí bojovníci, Spider-Man, již tradiční princezny, Dýně, Komtesa, ale také třeba malý motorkář, Žába, nebo také Jů a Hele. Celé odpoledne patřilo hrám a tanci, i když malá Julinka všechno prospala. Na závěr nechybělo ani tradiční vyhlášení nejlepších masek. I tentokrát byla oceněna malou odměnou nejmladší účastnice karnevalu a tou se stala 5měsíční Klárka v kostýmu králíčka. A jak to tedy dopadlo? Na 10. místě skončila ovečka Natálka. Na 9. místě se umístil medvídek Samuel. 8. skončil další z přítomných medvídků, tentokrát Ráďa. 7. místo získal netopír Vráťa. Na 6. místě byla Olivovic Beruška. Na 5. Teletubbies Anička. Bramborovou medaili, tedy 4. místo, obsadili Jů a Hele. Dort a 3. místo získala Komtesa Verunka. 2. místo a větší dort si zasloužila malá žabička Zuzanka. A na prosté vítězství mohl se svým dortem oslavit vítěz karnevalu motorkář Pepino. Kdyby to bylo mladší slovíny? Děkujeme. Děkujeme. No. Co to je? Vy? Tak se jdu pusit. Ve sportareálu proběhly určité stavební úpravy. A na ty jsme se zeptali sponzora mnoha akcí, pana Milana Chvaliny. K tomuto tématu bych mohl říci to, že zdejší sportovní areál již funguje zhruba 7 let ke spokojenosti hošteckých občanů i okolních občanů a víceméně došlo zde k zlepšení v tom, že se udělala nová podlaha, myslím, že ji za chviličku uvidíte v šotu, kdy vlastně tady původně bylo lino, které už bylo poměrně dosti zdevastováno a to bylo nahrazeno novou dlažbou, která by měla vydržet poměrně náročné prostředí, které tady probíhá, děti si tady hrajou a podobně, takže by to mělo přispět k dobré údržbě, k čistotě a i k hezkému prostředí do budoucnosti. V podstatě úpravu nebo opravu podlahy odsouhlasilo městské zastupitelstvo Hoštky zhruba na minulém zasedání a firma, která byla zvolena ve výběrovém řízení, to provedla v perfektní kvalitě a včas tak, aby vlastně mohla proběhnout tato akce, což je dětský maškarní karneval. Takže jsem rád, že se to povedlo a myslím si, že všichni zúčastnění byli velice spokojení. Malou chvilku nahlédneme do mateřské školky, kde proběhl také maškarní karneval. I tady se děti celé dopoledne skvěle bavily. Nejprve museli uhodnout, za jaké postavy, z které pohádky jsou převlečené paní učitelky. Potom se konala malá módní přehlídka kostýmů, následovaly různé soutěže, třeba běh mezi stromky, sbírání květin pro babičku nebo třeba střílení z kuše na vlka. Samozřejmě nechyběly ani písničky a tanečky. Na závěr děti zaspívali písničku pro paní učitelku Růženku, která slavila tento den svůj svátek. Hodně štěstí zdraví, hodně štěstí zdraví, hodně štěstí milá Růženko, hodně štěstí zdraví. A to přestáváme. V neděli 15. března popoledni se v hotelu u Lišky v Hoštce na náměstí začaly scházet členové našeho mysliveckého spolku.
Proč se zde v tento den sešli, nám pověděl pan Martin Španko. Dobrý den, dnes probíhá tradiční výroční členská schůze mysliveckého sdružení v Hošce, kde dojde ke zhodnocení loňského roku, co se týče úlovků a hospodaření našeho sdružení. Zároveň budeme plánovat a odsouhlasovat hospodaření na příští rok. Úvodní zprávu přednesl předseda mysliveckého spolku inženýr Vladimír Drož. I toho jsme požádali o několik slov. Ve své zprávě o činnosti našeho mysliveckého sdružení jsem zrekapituloval období od poslední výroční členské schůze. Rovněž jsem se dotkl otázek, kterým se budeme věnovat v nejbližší době. Uplynulý rok byl opět rokem, ve kterém jsme se věnovali tradičním mysliveckým činnostem, nekonaly se volby do mysliveckých orgánů, ani nedošlo ke změně v souvislosti s pronájmem honitby. Výbor mysliveckého sdružení se schází s výjimkou období letních dovolených pravidelně každý měsíc, v případě potřeby operativně častěji. V dalších příspěvcích se vystřídali hospodář mysliveckého sdružení pan Vlastimil Nechanický, předseda revizní komise pan Jiří Vorbíček, finanční hospodář Tomáš Perna, jednatel sdružení pan Milan Novák a za honební společenstvo pan František Chvátal. Jaký je rozdíl mezi honebním společenstvem a mysliveckým sdružením? Honební společenstvo je subjekt, který sdružuje vlastníky honebních pozemků, čili jsou to vlastníci hlavně zemědělských a lesních pozemků. Nejlepším střelcem roku 2008 byl vyhlášen pan Jiří Legner. Jaký to byly výsledky, kolik jste toho ulovil a případně, jestli tam byl nějaký super úlovek? Tak v roce 2008 jsem odlovil 15 kusů černý zvěře, 2 kusy srnčí zvěře a 2 kusy lišky škodný. A vystavený jsou kusy mufloní zvěře nebo mufloních trofejí. Byl mezi vaším úlovkem nějaký muflon? Tak v loňském roce 2008 muflon nebyl, to se mi nepovedlo u slovu lovit, ale mám tam srnce, krásně třetí věkový třídy, ve stáří 5 let. No, jinak prasata to je takový, tam není obzvlášť velký kus, to jsem jako rád, že se mi povedlo spíš ty mladší kusy odlovit, celá ta lončáci, no, když nějaký takový 2letý tam taky byly, ale jsem spokojený. O zhodnocení vystavených trofejí, které myslivci získali v loňském roce, jsme požádali hospodáře sdružení pana Vlastimila Nechanického. Můžu říct, jako, že trofeje jsou krásný, jsou ulovený podle předpisů, jak má být odlov zproveden a střelci budou opravdu jsou spokojení a i já jako hospodář. A Jirka Legner, nejlepší střelec za loňský rok, se chlubil nějakým svým úlovkem. Který ten srnec to je? Je to tento srnec s propalovou hlavou. Krásný šestěrák, gratuloval se mu, je to nádhera taky. A pak tady máme několik rohů muflonů. Jedny jsou teda hrozně těžký, mě přijde. Co to bylo za zvíře? Tak především bych jsem chtěl upozornit, že to nejsou rohy, jsou to touce a jsou to mufloni ulovený na Malešově. Nejlepší trofej jako pan Španko, krásná trofej, silná, jináč pan Ábrd. Dále tady máme Uhyn, to je pana Nováka a Martin Španko starší, oba dva kusy jsou jeho. Dobrý lovec. A vážili jste tady ten největší úlovek? Kolik to má ta chudák zvíře, to nosí na hlavě? Nevážili jsme to, váží se to, když to jde na přehlídku a pak do listí, když to má nějakou medaili, je ohodnocený, tak se to váží. Můžu vám ukázat krásnou raritu ulovenou pana Abr David, krásná trofej. Ještě tu máme jednu, taky ukážu. Pan Martin Španko mladší, taky nádherná trofej, opravdu mají se s čím chlubit. A já, protože jsem laik, tak se tam třeba, čím je zvláštní tady to paroží? Tady to paroží je zvláštní nepravidelností. Můžeme třeba porovnat. Tady to je pravidelný šesterák, vidíte, a tady to je, dá se říct, bydlák takovej, nepravidelný, no, proto se loví. A to znamená, že to zvíře je nemocný, nebo to takhle prostě má jenom nějaký to paroží, takhle vyroste jinak? No, může být nemocný, může mít nějaký úraz v době parožení a tak dále, no.
A co na závěr tohoto mysliveckého okénka? Snad popřát myslivcům přesnou mušku a lovu zdar. Dalším bodem našeho vysílání bude matriční nahlédnutí na oslavu 70. narozenin pana Miloslava Vávry, které oslavil 16. března 2009. A na společné začátky na radnici s ním zavzpomínala místostarostka města paní Anna Podpěrová. Myslím, že bychom mohli, je to teda výročí, já to ani neřeknu, kolik je to let, ale můžu klidně říct, že jsme byli poměrně mladí ještě, když před těmi 20 lety, to je 20 let, když my jsme se v životě neznali, že jo? Já jsem sem přišla do Hoštky, protože byla jsem většině na tom státním statku od noci do noci a pak když v tom 89. se to začalo mlít, tak jsme se začali scházet, pár lidí. Ještě v radě z nich ještě, nebo to slovo Pavel Veselý, ku příkladu. No Pepik Malimánek tam byl, Maruška Najmanovaná. No. Ale to už mluvíš, teda, to, ale ta školská komise, ale to jsme byli předtím. To jsme samozřejmě, to jsme byli ještě předtím, ještě za soudruhu. No. A pak někoho napadlo, mám dojem našeho souseda pana Lipšera, že bych měla jít do té kulturní komise a ty už si tam byl co vymazák. Kulturní, já jsem tam byl za sportovce. No, ale jak to, že jsme spolu chodili? No, protože oni určili dvojice, kdo bude s kým chodit. A já jsem říkal, tak půjdu chodit s tebou. Tak, a to, takže takhle, a já jsem pořád vymýšlel, jak jsme se, a my jsme tam chodili po těch hospody, ono jich to moc nebylo, po plesech, že? Po plesech a museli jsme podávat nějaký raport, jestli se tam někdo opil, zejména mladý a podobně, a jak to bylo připravené, jak to vypadalo, tak jsme takhle tam jako bonzovali, ale my jsme tam chodili jako dobrovolně. To bylo, tím to začínalo, to naše seznámení, to přes tu školskou komisi a po těch zábavách, po těch plesech. No pak přišel 89. a to už víš, jak bylo. No. To už se tady začalo, bylo to takový mrtvý a to, tak se začalo zakládat občanský fórum, viň? Scházeli jsme se u Vávru, u Veselých. No, to taky, ano. Potom už v Kyně, u Malimánku. U Veselých, ale u Malimánku a scházeli jsme se takhle, pak jsme se už dokonce i v Kyně. Pak se určili teda mluvčí občanského fóra, já jsem šel odtud pak do okresu, do té okresní rady občanského fóra. Ano. No a pak přišly ty volby, že jo? Ano. První volby, tak to už bylo v roce 90, teda na podzim. No vidíš, jak to uteklo. Tak já jenom, měli bychom pozdravit všechny kamarády bývalí. S Milanem vás tady zdravíme, který jste s námi vlastně do toho šli a bohužel někteří nejsou mezi námi, třeba Láďa Zábrocký. Láďa Zábrocký taky, no. Teda to nám nekročí, tak když je to dva dělají Vávrovům tady. Na zdraví. Taky, až dlouhý nervě. My už jsme si spolu připravili. Já tam, a jo, takže. To byla rodina, veď. To víš, že ať vydržíme, veď. Jako. Vydržát a nepadnout. Nezadržitelně se blíží velikonoční svátky a za farářem naší farnosti, otcem Anselmem, jsme zajeli do Štětí a na toto téma jsme ho požádali o pár slov. Připravujeme se na největší svátky křesťanského roku. Jsou to svátky Velikonoc, kdy si připomínáme zmrtvýchvstání našeho Pána Ježíše Krista, ale samozřejmě také jeho oběť. Oběť na kříži, oběť, která pro nás znamenala, že jsme byli vykoupeni, přijati za Boží syny, že zkrátka jeho oběť nás přivedla k tomu, že máme naději věčného života. Velikonoce, jak ji slavíme my křesťané, se pak skládají z několika svátků. Je to zelený čtvrtek, kdy si připomínáme poslední večeři našeho Pána Ježíše Krista, kdy ustanovil Eucharistii, tedy svaté přijímání a víceméně oběť mše svaté. Pak si připomínáme Velký pátek, tedy den jeho smrti, kdy přinesl on svou oběť na kříži. A pak na konci Bílé soboty se koná takzvaná velikonoční vigilie, tedy oslava Ježíšova zmrtvýchvstání, kdy si připomínáme všechno to, co Bůh udělal pro spásu člověka, jako ten největší div, největší skutek Boží, pak samozřejmě Kristovu oběť a zmrtvýchvstání. Celá neděle pak je oslavou tohoto obrovského Božího činu. Je to radostným dnem v
první kategorie v církevním slavení, protože tento den skutečně přináší křesťanům tu největší radost, kterou mohou zakoušet. V tyto dny samozřejmě křesťané slaví s maximální intenzitou. Toto slavení na Zelený čtvrtek zde v kostele ve Štětí začíná v 18 hodin, tedy mší na památku poslední večeře Páně. Pak opět v pátek v 18 hodin se zde sejdeme, abychom si připomenuli umučení našeho Pána Ježíše Krista, tedy bohoslužbou si připomněli tuto velikou událost. A na Bílou sobotu se zde sejdeme v noci ve 21 hodin, tedy v 9 hodin večer, kdy začínáme onu velikonoční vigilii, tedy oslavu a připomínku Kristova zmrtvých vstání. Na slavnost vzkříšení Páně nebo jeho zmrtvých vstání se zde scházíme v celé kulatuře, tedy veškeré to společenství opět v 10 hodin ke slavnostní mši svaté. Tyto svátky slavíme zde všichni a všechny farnosti, které jsou spravované ze Štětí společně. Čili vždycky se zde scházíme všichni ze všech farností kolem dokola. O jarních prázdninách uspořádalo občanské sdružení Hoštecké děti jednu ze svých akcí, a to byl výlet do libereckého Babylonu. Slovo předáme dětem. Ve středu 4. března během jarních prázdnin nám občanské sdružení Hoštecké děti připravilo výlet do akvaparku v Liberci. Ranní vstávání a dlouhá cesta byly sice únavné, ale čas strávený v Babylonu vše vynahradil. První část dne byla věnována vodním hrádkám, dva velké spojené bazény s mnoha vodními atrakcemi a čtyřmi tobogány nás plně zaměstnaly až do oběda. Oběd byl předem objednán a pochutnali jsme si na svíčkové sknedlíky. Odpolední část dne byla vyplněna pobytem v Luna Parku a IQ Parku. Autíčka na elektrický pohon, prolézačky, houpačky a mnoho dalších pouťových atrakcí spolu s nepostradatelným občerstvením nám nedali moc času k odpočinku. Poslední zastavení celého dne byla návštěva IQ Parku. Zde se nám nejvíce líbila tabule s barevnými posunnými tyčinkami. Nakonec jsme museli nechat veškerou zábavu stranou. Návrat domů se neodkladně blížil. Do Hoštky jsme přijeli asi v 6 hodin večer, unavení a spokojeni s hezkým výletem. Starosta města Hoštka zve občany a především ty z lokality pod Křížkem na setkání, které se koná v pondělí 30. března v 18 hodin v zasedací síni Městského úřadu Hoštka. Tématem pro toto setkání je řešení dopravní situace právě v této lokalitě pod Křížkem, případně další připomínky k plánu rozvoje města Hoštka. Dneska ještě jednou a letos naposledy nahlédneme do víru karnevalu. V Račicích proběhlo maškarní pro dospělé. U mikrofonu máme jednoho z pořadatelů maškarní zábavy v Račicích. Kdo je oficiálním pořadatelem tady toho bálu? Takže oficiálním pořadatelem tady toho bálu je obecní úřad přímo tady v Račicích. Je to už několikátý ročník, je to tady vlastně taková tradice a myslíme si, že to bude i do budoucna úspěšný, protože docela přibývá čím dál víc a víc masek, takových těch masek po domácku vyráběných, což je úžasný. Každý rok ty masky hodnotíme, takže určitě zase i letos budou tři nejlepší masky vyhodnoceny. Kolik lidí se tak schází? Je plný sál? Neviděla jsem totiž nikdy ani žádný plakáty. Plakátky jsme rozdávali, i plný sál je, máme asi 120 lidí, bývá to tak každý rok. Když se vrátíme do loňského ročníku, které masky měly největší úspěch? Takže loni na prvním místě se umístila Nastěnka, na druhém místě byla Bába s klestím a na třetím místě vyhrála Koloběžka. A jak motivujete lidi, aby přišli v těch maskách? Přece jenom ty dospěláci chodí i bez masek sem? Tak není podmínkou mít masku, můžou lidi přijít i bez masek, hlavně aby se bavili a aby vlastně prožili hezký večer. Některých hostů jsme se zeptali, co chystají na parketu. My tady budeme provádět klasický tanec, my nejsme profesionálové a budeme se vonět tak, jak to bude. Já budu provádět ty kreace tady asi. Tady od toho stolu mám takový pocit.
součástí maškarního bálu v Račicích bylo i vystoupení břišních tanečnic. Rozhovor nám poskytla slečna Lucie Čermáková. Tak první otázka se sama nabízí. K čemu jsou břišní tance dobré? Břišní tanec je velmi příjemná forma pohybového cvičení, která má i zdravotní účinky, zpevňuje se tam všechno možné svalstvo na těle a hlavně při hodinách břišního tance se i hodně nasmějeme, takže se uvolní nálada a má to i takovou tu formu posilování sebevědomí, takový to hezký, takový to psychický naladění, takže určitě zažijeme i spoustu legrace při našich hodinách. A teďka nám povězte, kdy je možný, kdy se scházíte a kdy je možný teda vaše kurzy navštívit? Tak scházíme se každé úterý na třetí základní škole v Spinagym, v posilovně, v tělocvičně. A v úterý od 6 máme tady ty pokročilé tanečnice, co už se mnou vystupujou, a od 7 hodin jsou začátečnice. A teď nově na Mělníku v neděli od 8 hodin v hotelu Olympionik vedeme úplně od začátečnic, úplně od začátku břišní tance. A je teda možné, že s váma setkat častěji, teď jsme vás viděli v Račicích na Maškarni, a jak často vystupujete, nebo kde je možné vás vidět? Vystupujeme jenom takhle, když nás někdo osloví, poprosí, jestli by se mu nevystoupili na plese nebo takhle na nějaký akci, tak vystoupíme, ale že bychom přímo dělali nějaký velký vystoupení, to zatím ne. Ani dnes nebude chybět naše tradiční archivní okénko. Úspěchy slavili žáci naší školy v matematických soutěžích. Mateřská školka oslavila svátek čarodějnic. V roce 1998 probíhala v ulici Hřbitovní obnova pomníku Franze Josefa, který byl poté slavnostně odhalen, ale to si ukážeme někdy příště. Příště se podíváme třeba na hasičský bál a s dětmi si zajedeme do Litoměřic zaplavat.